Základní kopiny tady do 20 metrů vám umožňuje platbu změny od pevní. Ale tady musí být propeller a podobně, já nevím, aby už to dokonizováno. A tady tohle to není nastupně sranda, tady je chladná. Je tam? Je tam. Skvíle to. Tak to pak je to. A dali jsme to do housky. Ale vadí otěc. A ještě jsme měli českou chodí. Míša vařil. Vy jste dobře vařili. Vidíte mi zle, dělají na cibuli, masové pomáce, smrži to maso. No, nechali jsme jim kosti v lednici. Ne, ne, jsme jo. A co bylo v tom? Jo, myslím si, že kdo by to přece nám dostaš přijde. Ale uvízeli jsme, já, tak to jsme jeli 7. To jsme jeli ví. No, to jsme jeli 8. No, se dělá, jako že bude brzy, úplně brzy. Já jsem se ráno pekla, ale tam od toho skáru, to je to, co to Thank you.